takový i ty, tak by se mohl jmenovat třeba smradlavá opice. Tak, vaším úkolem je teď v těch týmech si vymyslet indiánské jméno celého toho týmu a napíšete to tady napíšete číslo vašeho týmu a pod tím napíšete jméno vašeho týmu. My se zatím rozmístíme a po cestě budete plnit úkoly. Tak poprosím kapitány, aby si došli pro papíry pěkně. A jdeme. Tým číslo 1. Pračko. Kapitán. Číslo 1. Tým číslo 1. Tým číslo 2. Máťo, Puzo. Trojka. Jsem kapitán. Ukáž si. Nejseš kapitán. Odměna je co? Teda. Ahoj. Ježiši. Druhá otázka. No. Celá stáda těchto zvířat se kdysi prohánělo po pláních Severní Ameriky. Nyní jsou na pokraji vyhubení. Indiáni je lovili pro maso, kůži, rohy a další části. Jednalo se o... Víte to někdo? Martinku, pojď. Jaký zvířata indiáni lovili pro maso, kůži, rohy? Muflony. To vůbec nevím. Muflony. Umím psát. Bizoní. Správně. No. Co? A použijte čtvrté písmeno, čili O. Dobře, děkujeme. Děkuji, Adame. Medicimbal. To trička tady. To je ten Medicine Man. Jupi. Třetí písmeno. Mediciman nebo taky medicimbal. Medicimbal je těžký míč, jaký a váží asi 3 kg. A nebo jenom cymbál, to seš ty. Hadíčku, kde jsi? Hadíčku. Můžete jít. Děkujeme. Tak v ráně jsou teda pěkně divný ptáci. Máte otázku? Ideální lovili za pomocí luků, střípky, protipů nebo indiánské sekly, které se říkalo. Dýmka. Špatně. Nebo ještě říkali čelenka taky. Čelenkou házeli, no. Dýmkou házeli po zvířatech. Papačnu. Tanama. Cože to je? A totem, ty. Totem. Hanitová. Ty jsi řekli na všechno kromě tamtoho. Co? Říkal jsi to ty, Vána. To nepřečteš? Co to je napsáno? Ale ty... Tomahawk. Tomahawk, ty. Umíš indiánsky? Ne. Tomahawk. Písmeno jaký? A. Proč tady je A? Házeli dýmkou míru po zvířatech, aby ho zabili, ty. Totemem, to víš, že jo. Ty. Totemko. Čekáme na posledního člena a pak si přečtem. Už nemůžu, Máte zbytek? Máte všechno? Ano. Můžu? Jo. Takže je to na 7 písmenek. Takže něco byla znakem postavení v kmeni a pírka do ní se získávala za zásluhy. Na čem? Ne, na to, Můžu vám ukázat Čelenka. obrázek? Ano. Tak si napište 4. písmenko. No, pod kamene, A ještě nám A zbývá musíte pokračovat tamhle na konec. to další. A to je poslední? Ano. To budeme. Náčelníci z kmene lidoopů
Vesele, vesele, vesele. Hezky. Poň, poň, poň. Co oni říkají? Pouští, no. Můžete. Hezky, zateskáme. Tak, tým číslo 2, pojďte, jak se jmenujete? Ohnivý káry, pojďte prosím k našemu ohništi a předveďte nám váš tanec slunce. No, Péro. Aničko, Péro, Tak, můžete začít. Staň vyřešit Martinku, prosím. Martinku, nedostaneš bombonek. Já ti ho potom dám. Jedem. Tak, můžem. Tak pojďte. Uga čega, uga čega, uga čega. Hezky, zatleskáme. Tak, tým číslo 3. Jak se jmenujete? Ledový lvy, pojďte nám ukázat váš tanec. Kolem ohniště, kolem ohniště. Jako kolečko myslíte, jo? Jako kolečko v geometrii. Nemáte to kolem, tak nevadí, můžete i vedle ohniště. Jak Dobrý, tak se rozestavte. Pojď. Tak můžem. hezky, zatleskáme. Tým číslo 4. Jak? Slováky. Já to chytro, vy máš na hlavě. Jdem. Slunce, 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 slunce. Jirko, Hezky. Jenom. Hezky. Tak, tým číslo 5. Jak se jmenujete? Jak se jmenujeme? To je teda indiánský jméno. Tak jedem. Tak zdraví medvěd. Jedna. Teď. Paráda! Hezky. Tak, tým číslo 6. A jméno? Oni vlci. Oni vlci, tak pojďte. Nekon to jenom. Uka, a Madi. No to chuť tomu. Počínáme. Jdeme? Jo, 3, 4. To je jedno, já jsem to vrátil. Počkej, ještě tak. Doprostřed do strany, ne? No ale, tak ještě jednou, hele. Oni to... Já Tak. jsme neříkali. Ale říkali. Neříkali. Ticho buď. Tak, znova, 3, 4. Do strany a do levý. No. To obrátím úplně. Vy jste malý tým? Jak se jmenujete? Komu? Zase? Na Verčáci, tak pojďte ve Verčáci. Tak a tým číslo 8. Meteority. Mají, pojď. My jsme Temaru. Jak? Temaru, tak ukažte nám váš tanec slunce. 3, 2, 1.